Ještě bychom prosili 2 nějaký vodky dobrý, menší, klidně. Půl litra. Půl litra. Tak 2, ano. No есть еще 0,7. Nevím. Ahoj, čau, tady Bedekr, nový díl teda, jo. Teďka už to bude 3. díl z té černobylské výpravy. Je něco kolem 7:30 ráno, takže se teďka chystáme vyjet do zóny, protože ta otvírá až v 8 hodin ráno. Dřív to tam jako oficiálně nejde. No a teďka v plánu, protože je ještě hezký furt, dneska ráno, tak máme v plánu navštívit opuštěnou vesničku, o který jsem vůbec nic nevěděl, s kostelem teda, jo, že by se tam zlítli s dronem, když už jsme si vyřídili to povolení tam. No a potom se vydáme do Pripyatě, protože tak kvůli převozu vyhořelého jaderného paliva, tak kvůli tomu převozu vyhořelého jaderného paliva otvírá zase Švědnu, no, tam se taky jako oficiálně nemůže dřív. Takže po té vesnice bychom měli přijet do Pripyatě, uvidíme, jestli dneska celou stihneme, já si myslím, že ne, takže bychom tam zajeli ještě zítra teda. Takže uvidíme, jo. Teďka ještě malá zastávka v jednom z družstev, kde ještě zůstalo trošku jakoby z opravárenské dílny zemědělských strojů. A jinak tady ještě silo a nedostavěná jedna garáž, ale tam teda nic není. A předtím ten hřbitov, co jste viděli, tak ten patřil k vesnice Zimoviš. A tam ještě vlastně lidi jezdí na dušičky, že tam také dávají ty šátky na ty kříže, jo, místo to se dává u nás svíčky a tak tady dávají tyhle ty šátky a mimochodem teda dušičky tady mají na jaře, údajně. To jsme se tak jako dozvěděli, no. Tak my pokračujeme teďka do té dílny, jo. No, takže my se teďka nacházíme asi 5 km od běloruských hranic a dojeli jsme teda do té jedné z největších vesnic v zóně a ta vesnice se jmenuje Krásno. A je to takový zajímavý, že to je pojmenovaný ještě podle té staré ukrajinštiny, že tenkrát ještě to znamená krásno jakože krásný. A dneska už jako Ukrajinci krásno znamená červený. Jo? Takže taková zajímavost. Je tady opuštěný kostel a ta vesnička celá opuštěná s baráčkama. Je to asi teda 5 km od běloruských hranic, takže musíme trochu dávat na pohraničníky. Teď jsou docela problémy s těma hranicema. No a s dronem musíme teďka letět jenom na jeden směr, jo. Takže to jen projít vlastně.
A uvidíte to, je to tady teda úplně super tady. Je to taková jedna z těch nejodlehlejších částí zóny na té ukrajinské straně, takže ta zóna pokračuje, že jo, na té běloruský, no. Ale na té ukrajinské to je jedna z nejodlehlejších. Takže jdem na to, jo. Teďka se nacházíme ve městě Černobyl, kde je vlastně jediný takový funkční kostel, který slouží zaměstnancům, protože Černobyl je takový hlavní sídlo a mají tam ubytování ty zaměstnanci těch služeb všech, jo, v té černobylské zóně, ne přímo pracovníků elektrárny. Takže tohle ten kostel teda je jediný funkční v Černobylu a slouží teda těm zaměstnancům a těm babičkám, kteří jsou schopni se sem nějakým způsobem dostat, taky těm babičkám z té zóny tady slouží. Je to takovýhle celé krásný modrý kostel a ještě vedle něho je vyhlídka na černobylskou zónu, takže tady je to taky docela zajímavý. No. Jinak to město Černobyl je takový docela živý, ale je tam nějaký střídání těch zaměstnanců ve čtvrtek, takže přes víkend, od pátku přes víkend, tam je zase méně život teda, no, v tom Černobylu. Tak jo.
zakarpatský byly dobrý, no. Zakarpatský a ten teteby. Tetřev, to je tetřev, tak vem klidně tetřev, jestli není tmavý. Tak. Ještě bychom prosili 2 nějaký vodky dobrý, menší, klidně. Půl litra. Půl litra. Tak 2, ano. Ну, есть еще 0,7. Nevím. За кого я побачила. Так, 4,50 модель назад. Так, 4. Ось це буде ваше. No to je krásný. Tak to se vzali zkoušet. Spasibo.